Muži českého filmu. Vaše přezdívka? Matu Tomíčku. Lišák. Český film? A lásky je neplavovlás. Sedím na konáry a je mi dobře. Oblíbená část ženského těla? Oči. Rozkrok prsa, krk, zadek. Kdybyste byl alkohol, který? Červený víno. No, ale jako to není možné, aby byl alkohol, ne? Nejoblíbenější film? Mistři. Venkovský učitel. A kdo je Ester Kočičková? Mimořádně nadaná moderátorka. Ester Kočičková je ta, co nemá ráda ty ženský, ne? Esterčina slabina? Že se někdy moc jakoby zabývá sebou. Alkoholička je, ne? Její pozitiva? Takže se nebojí. Že vtipná. Co vzkážete Ester? Ať má hezký finále. A zatím to jde. Líbí se vám Ester? Jo. Sexuálně po ní netoužím, ale líbí se mi moc. Co nesnášíte na ženách? Když někdo nedokážou něco jednoduchého pochopit. Nesnáším, když zabíjejí lidi. Zeman nebo Bond? James Bond. Major Zeman. S Ester na večeři? Na večeři, no. Bych ji pozval na večeři. Pozval, ale jako... proč, jako? S Ester do hotelu? Do hotelu, do bazénu. Kdyby neměla kde spát a byli bychom někde jako v cizině, tak bych jí jakoby, a ona neměla kde spát a já měl ten hotel, tak bych jí jakoby nabídl jako tu možnost, ale jako tady v Praze jako asi ne. Co byste byli jako zvíře? Asi lé. Liška. Jako město? Brno. Brno. Co přejete českému filmu? Peníze, diváky. Aby byl evropský a dobrý.